Takže prosím vás, je březen roku 2021, řádí pandemie, to znamená, všichni musí nosit respirátory, jakmile opustí domov, nejradši vůbec nevycházejte, takže se nemusíme holit, je zavřený holičství, takže prostě všichni jsme zarostlí, nemůžeme k holiči, výborná situace, protože ty děcka, ty žáci, co prostě se nemohli ráno probudit, nenáviděli školu, tak dneska, jak už jsou dlouho doma, tak oni by snad i rádi se probudili a do té školy šli, ale školy jsou zavřený. Takže deváťáci se připravujou. Jo a ještě je zákaz cestování mezi okresy, takže když jezdíte třeba do práce jako do jiného okresu, tak na hranici okresu prostě policajtě musíte se prokázat, že fakt jedete. Ještě, že jsem si udělal jako služební průkaz, to si jaký udělejte? Mezinárodní průkaz učitele. Výborný. Takže prosím vás, ty žáci už se pomalu těšejí do školy a teď jako za chvilku jsou přijímačky. Takže deváťáci by najednou chtěli jako mě třeba vidět naživo. No, nejde to, pandemie to zastala. Jo, ale děkuju deváťákům. Mám další vzpomínkový tričko. Takže výborný, vidíte, hezky, hezky. Přes dívka, jo. Jo. No a za to, že jste mi jako pořídili tričko, tak jak koukám, prosím vás tady, jak se připravujete na ty přijímačky, jo, matematická elita, tak samozřejmě všichni dělají příklady, ťuk, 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 jako příklad číselnej vypočtu. No ale pak tam jsou ty slovní úlohy, jo, a ono najednou ty slovní úlohy, ježiš, to je pracný nad tím přemýšlet a sestavovat to, jo, ono ta aplikace, která vám vyfotí příklad a vyplivne výsledek, je taková jednodušší, no to je jednodušší. A jestli to budete mít v hlavě takhle jednoduchý, jako je aplikace Fotomat, tak prostě nikdy nepochopíte, kdy se nosejí ty roušky, kdy jsou respirátory a trošku složitější pravidla. Takže ty slovní úlohy. Lze se naučit, nepřeskakujte je. A taková jedna slovní úloha, taková nejčastější, která tam je, a jsou za to slušný body, jo. Koukněte se, uděláme třeba tuhle. Slovní úloha za 4 body, proč bych ji neudělal pro Boha, když to je jednoduchý. Ale je to prostě postup, který musím dodržet. Takže, já ji číst nebudu, vy si ji přečtěte, já vám ji teď dám. No a jaký je postup? To znamená, je to slovní úloha, tu poznáte, je to slovní úloha, kdy většinou je víc lidí a jeden udělá třetinu práce, čtvrtinu, no jak tam slyšíte tohle, tak vás musí napadnout zlomky. Jo? A většinou, když víc lidí a jeden dělá polovinu toho druhého, mají dosáhnout nějakého výsledku, tak by vás mělo napadnout, že to je rovnice. Jo, takže co nám tady píšou? Nějaký 3 podnikatelé společně mají nějaký obchod za 420 tisíc. Takže první, prosím vás, postup. První, co musím vymyslet, že si to prostě nějak napíšu. To znamená, celý ten text vytěžím a napíšu si ty důležitý údaje. Takže nějaký 3 lidi, 420 tisíc dohromady, nějaký biznis. 3 podnikatelé. Jo, takhle si zkusím napsat ty základní fakta. 3 podnikatelé, 420 tisíc. Jsou 3. Druhý vložil o třetinu méně než první. Jo, to znamená, máte 3, první, druhý, třetí, první, nic o něm nevím, a vím, že druhý o 1/3 méně než ten první. To si zapište, jak chcete, jenom to musíme vytěžit, jako tu úlohu. Co tam dále máme? A třetí o polovinu méně než druhý, jo? To znamená, měli nějaký společný a ten třetí o 1/2 méně než ten druhý vložil. Jo? A teď tady píšou čistý zisk celého toho obchodu 60 tisíc. Jo, 60 tisíc, jo. Takže prosím vás, společně měli nějaký biznis, vydělali 60 tisíc a těch 60 tisíc si dělej v nějakým stejným poměru, jako vložili. Jo, to znamená, oni vložili tuhle částku, vydělali nějaký zisk a potřebujeme poměr.
těch 60 tisíc si rozdělili ve stejným poměru, jako vložili. Jo, takže tady už prosím vás většina lidí končí, jako ježiš, vůbec. Takže na co se nás ptají? Vypočtěte, kolik korun vložil druhý podnikatel. Jo, takže prosím vás. Bod jedna. Musíte si udělat takovej zápisek, abyste pochopili ty čísla, pakliže to vaše, protože máte paměť záchvatovitou, vy už si to nepamatujete vůbec, co ta úloha říkala, furt to čtete. A než to dočtu, tak mozek neví ten začátek. Proto už tohle je hrozně důležitý. Tady mám základní fakt, ale nejen, že tu mám napsaný. Můj mozek musí umět i vědět všechny souvislosti. Co je tohle číslo, co je tohle číslo, co jsou tyhle čísla, co je tohle číslo. Jo? A první, co potřebuji vědět, abych se vůbec dostal tady k tomu, tak potřebuji vědět, že když dohromady je 420 tisíc a vložil to tedle a vím o nich tohle, tak vím, že musím sestavit za druhé. Musím sestavit rovnici. Proč? No protože 420 tisíc rovná se tedle plus tedle. Tři podnikatele něco vložili dohromady, to je 420 tisíc. Takže tady bude nějaký 420 tisíc a něco vložil. První plus druhý plus třetí. No a teď jde o to je hrozně důležitý, sestavit tu rovnici. Ale důležitý je nejdřív si označit, víte, že každá rovnice má neznámou. Takže je důležitý si tam označit nějakou neznámou a označit si to tak, abych pomocí té neznámé dokázal vyjádřit ty další. To znamená, když tady mám tři podnikatele, o tomhle vím něco ohledně toho prvního, tak začnu tím, že o tomhle nevím nic, tak si ho označím jako X. Jednička je X, podnikatel X, nevím kolik, proč. No protože když mi někdo říká, že tenhle vložil o 1/3 méně než X, a to X je vlastně ta jednička, 3/3, je ten první, který ho nevím. Já ho nevím, ale vím, že o 1/3. Jo, to znamená, když o 1/3 z X, tak ten druhý vložil vlastně 2/3 toho prvního. První je x celek, to jsou 3/3 je 1 celek. A ten druhý vložil o 1/3 méně, takže jakoby zbyly ty 2/3 z toho x. Takže dokud nepochopíte, že tohle 2/3 x je vlastně o 1/3 méně než tohle, jo, zbytek 2/3, tak nepochopíte ani toho posledního. O 1/2 než tohle. Jo. No ale když vím, že tedle je 2/3, tak aby ubyla ještě polovina z tohohle, no polovina ze 2/3 je 1/3. Jo? Tak co bude tady? Nenapadá. Polovina z 2/3. No jedna polovina z 2/3 je 1/3, takže odečtu ještě 1/3 a mám tu 1/3 x. Jak tuhle rovnici sestavíte správně, máte celý příklad vypočtené, věřím, že už to dáme. Tady to je nejtěžší. Správně si označit x tak, abych ty ostatní mohl vyjádřit pomocí toho x. Takže když se dostanete, když vytvoříte tuhle rovnici, první podnikatel je x, druhý podnikatel je 2/3 x, to sčítám, třetí podnikatel 1/3 x, protože to je o půlku. Rovná se 420 tisíc. No a když umíte počítat rovnice se zlomkama, tak víte, že nejdřív musíte odstranit ten zlomek. To se odstraně, takže vynásobím celou rovnici jmenovatelem. To už uděláme rychle, takže mám 3x plus 2x plus 1x rovná se těch 420 tisíc krát 3. Takže tady to sečtu, takže to je 6x rovná se 3 x 420 tisíc bude 0000 4 x 6 a 12 1 260 tisíc.
vydělím to 6, takže x rovná se nevím kolik. To je děleno 6. 2, zbytek 0, 1, 0, 0, 0. Takže 0. Mám výsledek, ale prosím vás, já musím vědět, co jsem vypočítal. Jo? Co jsem vypočítal? No, x, ale co to je ten x? No to znamená, že ten první podnikatel vložil, můžu to teď ověřit, vložil 210 tisíc, jo? Takže první 210 tisíc. A teď druhý o jednu třetinu méně, takže tohle musím vydělit třema. Zjistím, že to je 70 tisíc, takže druhý podnikatel o 70 tisíc méně, takže to je 140 tisíc. A třetí tím pádem o půlku míň než tenhle 70 tisíc. Když to sečtu, je to dohromady těch 420 tisíc a mám vyhráno. Takže potom se mě můžou ptát na cokoliv a už to lehce vypočítám. To znamená, pakliže se mě ptají, vypočtěte, kolik korun vložil druhý, tak to už vím, 140 tisíc. Další otázka, vypočtěte, kolik korun zisku připadlo na třetího podnikatele. No a teď prosím vás, co chtějí, no to jak je rozdělený tohle? No a když zjistíte, když z tohohle uděláte poměr a zkrátíte to, tak vidíte, že když tyhle čísla všechny vydělím 70 tisícím, tak ten poměr mím. Tohle je 1 ku 2 ku 3, takže to už je pak normálně poměr a vlastně chci rozdělit číslo 60 tisíc v poměru 1 ku 2 ku 3, abych zjistil, kolik dostal ten třetí podnikatel. Vydělím 6, vynásobím, prostě je to 30 tisíc. To už se koukněte na poměr, to máte taky na to video. Vidíte, jak se pak ty vědomosti všechny hodějí. Vypočtěte, o kolik korun více zisku připadlo, no to už si vypočtete. Jo, takže zopakujeme. Jakmile mám nějaký typ takovéto slovní úlohy, musím si to nějak napsat a sestavit rovnici, což není vůbec jednoduchý. Není to jednoduchý. Musím dobře zvolit x a pomocí zlomku, musím pochopit zlomku, sestavit rovnici, vypočítat a pak jedu. Co na to říct? Buď to tady budete mít jednoduchý, budete počítat jenom jednoduchý příklady a nikdy se vám ten mozek nezdokonalí. Od toho je ta matematika a ty předměty, které vás učí uvažovat v souvislostech a složitější učivo všechno, protože ten mozek nezakrní. A nebo začnu jenom mačkat kalkulačku, aplikace a přemýšlí za mě mobil a jsem úplně dementní. Takže nepodceňujte to, zkoušejte to. Prosím vás, zatímco za mě, když já jsem byl jako na druhém stupni základní školy, 8. 9. třída, tohle umělo vypočítat půlka žáků ve třídě. Dneska, když nemáte nějaký matematický elitní základku, tak je tam jeden, možná dva a ostatní to ani nepřečtou s pochopením, natož aby to vypočítali. To je problém téhle doby. Jo? To znamená, máme čím dál méně doktorů, máme čím dál méně elitních lidí, jako vědců, protože už jim to nepřemýšlí. Jo? A na CTčku to je vidět. Když projedete CTčkem, naskenujete si mozek, tak ten doktor vidí, že půlku mozku vůbec nepoužíváte. Ten mobil je hrozná věc. Vypněte mobil, běžte ven sportovat, prokysličete si mozek a pak zkuste pochopit tenhle postup. Těch úloh je tam několik, můžete si je vygooglovat a zkoušejte to a uvidíte nakonec, že to je jednoduchý. Najednou se vám to tady sepne a budete elity chytřejší než ostatní. Makáme.